Dobrý den, jmenuji se Olga Paškovská, jsem lékařka estetické medicíny, okuloplastický chirurg, zakladatelka kliniky Lumea v Praze a školitelka injekčních metod v International Medical Academy, kde se zaměřuji hlavně na práci s kolagenostimulátory a na pokročilé injekční techniky. Pokud existuje jeden přípravek, který vyvolává u lékařů estetické medicíny největší strach, tak je to hydroxyapatit vapenatý. Fibroza? Ano. Objem a nerovnosti? Ano. Strach, že můžete pacientovi ublížit? Bohužel taky ano. V tomto videu bez příkras ukážeme, které strachy jsou reálné a které jsou jen mýty, kde se nejčastěji schybují a proč může být hydroxyapatit vapenatý bezpečným a předvídatelným nástrojem. Mezi nejčastější strachy lékařů patří: hydroxyapatit vapenatý se rovná fibroza, pacient bude nespokojený. Hydroxyapatit vapenatý se nerozpouští, bojím se ho aplikovat. Co když nastavím špatnou hloubku nebo špatné ředění? Je to tvrdý materiál, bojím se hrbolu a bouliček. Viděla jsem komplikace, nechci riskovat. Nebezpečné zóny, tam raději vůbec ne. A co když dojde k hyperkorekci? A co když se za rok objeví něco, co nepůjde řešit? Takže co je skutečnost a co je mýtus? Ano, nerovnosti mohou být, ale většinou za to může špatné ředění a nebo nesprávně zvolená vrstva. Ano, materiál neumíme rozpustit, proto technika je zásadní. Ano, existují zóny, kam hydroxyapatit vapenatý nepatří. A ano, pacient musí být vždycky správně indikován. Nejčastější chyby, které vedou ke komplikacím: špatný výběr pacienta, aplikace jako klasická výplň, příliš velký objem materiálu, snaha aplikovat materiál do povrchových vrstev, nedostatečné porozumění anatomii hlubokých vrstev obličeje. Mezi základní principy bezpečné práce s hydroxyapatitem vapenatým patří přesná diagnostika, minimální efektivní objem, znalost bezpečných a rizikových zón, správná příprava pacienta a následná péče. Naše školení je koncipováno tak, aby hydroxyapatit vapenatý přestal být strašákem. Na školení detailně rozebereme, jak předcházet nerovnostem, které zóny nováčci nejčastěji zkazí, jak pracovat s minimálním rizikem, skutečné příklady komplikací, bezpečnostní checklisty a uvidíte demonstraci aplikací v reálném čase. Aktuální termíny vždy najdete v odkazu pod videem. Zvu vás na školení a garantuji, že po něm už se hydroxyapatitu vapenatýho bát nebudete. A do komentářů nám napište, čeho se nejvíce bojíte: bouliček, fibrozy nebo nerovností. A v dalším videu rozebereme nejčastější strachy.